Čau lidi, vítám vás u mýho prvního videa. Tohle bude video jenom o úvodu na můj kanál. Takže předem chci, abyste věděli, nesledujte prosím tenhle let's play, neumím hrát CS moc dobře, takže nesledujte to, děkuju moc. A tohle video bude vlastně jenom o tom, co se vlastně bude dít na mém kanále po tu dobu, co budu natáčet. A budu prostě natáčet hlavně gamingové videa. Vlogy ještě bych chtěl do budoucnosti, ale mám jenom mobil, sice taky ve Full HD, ale není to úplně ono, že jo. Tak jak jsem vlastně říkal, bude to jenom hlavně gaming videa, asi nejvíc GTAčko, anebo Paydayka, dvojky. A to je asi všechno, jakože tohle úvodní video nemuselo mít ani žádný jiný význam, nechtěl jsem tady nic velkého rozjíždět, takže uvidíme se u dalšího videa, tak čau.